Tématem, které dnes budeme tady rozebírat s mými hosty, je téma o vodě. Voda je velice důležitá. Samozřejmě mohl bych tady vypovídat nebo mluvit o tom, jak moc je pro nás důležitá. Ale to přece všichni dobře víme. Ale pro nás je tuto chvíli důležité, jak se s vodou hospodaří v našem státě. Jak se s naší vodou hospodaří v této zemi. Kdo ji spravuje. Kdo ji prodává, kdo ji pronajímá a proč to dělá. A samozřejmě, co to všechno přináší pro nás, pro obyčejné občany, kteří dnes a denně otáčíme kohoutkem, když si ráno čistíme zuby, když si napouštíme konvici pro svůj čaj, pro svoje kafe, anebo když večer přicházíme unavení domů a chceme se osprchovat. V tu chvíli samozřejmě teče voda. Teče studená, teče teplá, ale přitéká k nám trubkami, protéká nám nějakým způsobem v zemi, z vodárny, do té vodárny taky ta voda nějakým způsobem přitéká a to si už vůbec nikdo z nás nedokáže představit, co za tím vším stojí. Prostě potom jednoho dne přijde složenka, my ji zaplatíme a divíme se, kolik je na ní peněz, který musíme poslat. Chvilku říkáme, není to moc, není to málo a tak já to zaplatím a jedeme dál. Ale jednoho dne to všechno může překročit fakt opravdu velkou, nebo tu hranici mez, která začne štvát každého z nás. A právě proto jsem si dnes pozval do studia pana Radka Novotného, ekonoma, který má spuštěný nebo rozjetý projekt Pravda o vodě a on sám je konzultantem měst a obcí ohledně otázek vody. Já ho tady srdečně vítám. Dobrý den. Dobrý den, zdravím všechny posluchače. Tak, já také. A dalším hostem, který nás přišel navštívit současně s panem Radkem Novotným, je Milan Hemzal. Je to předseda Krajské rady seniorů Jihomoravského kraje, který je tady za Brno, jestli tomu tak rozumím, a svým způsobem nám bude potom povídat o realitě, která se teď odehrává tady vlastně u vás. Dobrý den. Já si vás také zesílím ještě jednou. Tak. Dobrý den, i já zdravím všechny posluchače. Děkuji vám. Tak, já když se takhle podívám na tu velkou problematiku vody, která je teď před náma, tak si v duchu říkám, kde začít. Ale asi by to bylo to nejzásadnější, asi nevím na začátku, se zeptat pana Novotného, proč projekt o vodě a co to obnáší pro vás jako takového. No tak v podstatě jste odpověděl v tom úvodu, který jste řekl. Voda je základ všeho živého, voda je základ ekonomiky, je to základ fungování celého státu. Týká se lidí, firem, zemědělství, obrany, zdravotnictví, sociální sféry. Je to prostě základ všeho, co tady máme. A to, co se v České republice nastavilo a nastavuje dál, je velmi antiproduktivní pro celý stát, pro všechny města a obce a samozřejmě týká se to každého občana a logika, kterou tady bylo řečeno, že pustíme vodu, ona teče, přijde složenka, my zaplatíme, pomalu ale jistě ztrácí veškerý rozumný potenciál. Jednou z nejčastějších otázek, které jsem dostával, nebo když se bavím s lidmi o vodě, je to, že vlastně voda nám už nepatří. Že nám vůbec nepatří a že kdo ví, komu patří. A já tady musím říct jednu zajímavou, takovou možná až legrační větu, kterou kdysi dávno prohlásil Zdeněk Máler, když jsme spolu seděli na jednom setkání, tak jsme si tak povídali a zrovna právě o vodě a on říkal, víte, pane Kříž, já si ani nejsem jistý, kdybych přišel na Karlův most a rozhodl se skočit do Vltavy, jestli skáču do vlastního. A já jsem se tomu tak hezky zasmál, protože opravdu, když potom člověk jde do důsledku, pane Novotný, skočil by pan Máler do vlastního, nebo už je to cizí? Ne, prosím vás, to je obrovský omyl a obrovská věc úspěšná, která se podařila zachovat. Musíte si uvědomit jednu věc. Ta distribuce vody a vůbec práce s tou vodou má takové 3 fáze. První věc je voda samotná. Ta zůstala státu. V tom se Česká republika zachovala velmi rozumně. Každý pramen? Voda je prostě v rukou státu, je v rukou povodí, spravuje povodí a povodí dodává vodu teprve vodárnám dál. Aha, já jsem totiž zaslechl, že některé prameny, dokonce prameny právě Vltavy, že už tam nepatří. Jsou věci, které souvisí s minerálními vody, ale to není distribuce vody do vodovodu a kanalizaci. To jsou minerální vody, které jsou
zprivatizované, to je pravda. Tenhle ten proces, který jsem řekl na začátku, voda, distribuce do vodovodní sítě, vodovodní síť taky není s většinou zprivatizovaná, v některých případech ano, ale většinou ne v České republice, zůstala v rukou měst a obcí nebo jejich vodáren. Problém, který je, ale ten je řešitelný, je, že se zprivatizoval obchod s vodou. To znamená ta dodávka té vody těm lidem a její odvodnění, vyčištění, za co se účtuje vodné stočné. To znamená, voda je naše, trubky jsou naše, ale ten obchod s tím, ten kšeft, který vytvoří zisky, ten se zprivatizoval a tady existuje jednoznačné řešení, které můžeme skopírovat, nemusíme ho vymýšlet, můžeme ho skopírovat ze zahraničí, například z Francie, že se nebudou uzavírat další smlouvy, které touto formou byly uzavřeny s koncerny a ty vodárny, ty městské vodárny začnou fungovat tak, že si svůj majetek budou provozovat sami. Což je samozřejmě logické, žádný taxikář si přece nekoupí taxík, aby v něm jezdil někdo jiný a vydělával na něm a on dostal za 10 roků hodnotu toho taxíku zpět. Což my jsme bohužel ve vodárenství nastavili. Zeptám se, kolik je v Čechách, jak bych to řekl, těchto zahraničních prodejců vody a kolik jich zůstalo v našich rukou? Procentuálně? Procentuálně to je v podstatě v poměru řádově 60%, 40%. 60% vody prodávají zahraniční firmy, 40% prodávají české firmy. Rozdíl musíte vzít ještě trošku jinak, kolik vodáren, a tady je to tak půl na půl, jo? Což je dané samozřejmě geopoliticky, protože zahraniční koncerny šly samozřejmě tam, kde je velká hustota obyvatel. Díky tomu to procento je u nich jako kdyby vyšší z hlediska zásobování obyvatel, ale z pohledu počtu vodáren je to polovina na polovina, což je taky obrovský úspěch, protože lidé si myslí, že všechno je zprivatizováno. Ano, a mají obavu, jak, že je zprivatizovaná voda, takže i když, tak je zprivatizovaný všechen obchod a není. A díky tomu, že není, tak my nemusíme vymýšlet, že to může fungovat jinak. My vidíme hned u sousedů, že to funguje jinak. Pokud by to někoho zajímalo, tak právě na stránkách pravdaovodě.cz je dokonalá mapa, kdo prodává českou vodu, kde na té mapě je graficky zobrazeno barevně, takže kdo když je si tam prodejce. najdu já a zjistím si Severočeský kraj, tak tam najdu. Když najdete Česká republika, najdete na pravdaovodě.cz/vodárny a objeví se vám mapa, která hned vám ukáže, kdo v kterém okrese prodává vodu. Která firma, jestli to je česká firma, nebo jestli to je zahraniční firma a jaká zahraniční firma. No to skoro nutí k tomu, abych všechny posluchače právě teď vyzval. Sedněte k počítači, vy tam vlastně stejně sedíte, protože v tuto chvíli nás posloucháte přes počítače. Takže si otevřte další okno ve svém vyhledávači a zadejte si Pravda o vodě. V tu chvíli vám tam vyjdou stránky tady pana Novotného a zkuste si v tuto chvíli zjistit, kdo vám vlastně prodává vodu. A zároveň všechny posluchače dnešního vysílání České konference vyzývám k tomu, že nám můžete psát vaše otázky ohledně vody, co vás zajímá, na naší internetovou adresu, která je Studio Praha @slobodnývysílač.sk. Když si nebudete vědět rady, podívejte se na stránky České konference. No a my budeme pokračovat dál v našem tématu, které je opravdu velice důležité a já jsem velmi rád, že pan Novotný přijal naši návštěvu. Chtěl jsem se zeptat, ty prodejci, bylo to horší v tom procentuálním, nebo teď je to na ústupu, nebo se to vyvíjí zase směrem, že jich chce víc sem vstoupit a vláda polevuje? Máme nějakou šanci, že se to vyrovnává, anebo že to bude horší nebo lepší? Otázka velmi dobrá, protože je to před startem toho, že se to bude zlepšovat. Tak to je dobrá. Je stav, kdy se vrátila do rukou měst a obcí z rukou soukromých nejdřív Dvůr Králové, teď se vrátila Plzeň od tohoto roku, je už zase v rukou Plzně, města Plzeň, kompletní celá Plzeň, a to je velký region a velká vodárna. No. A jsou v podstatě už v tuto chvíli sice nepravomocné, ale rozhodnutí soudu, které jsem začal já v roce 2002 a po 15 letech jsem se konečně dobral k tomu, že ty rozsudky jsou, které říkají, že protiprávně to bylo zavedeno například ve Zlíně. A ten Zlín je v podstatě precedens pro celou republiku, protože v okamžiku, kdy tenhle model, který byl zrealizován ve Zlíně, byl zrealizován potom asi v 6 dalších vodárnách. A když se ukáže, že to bylo
i názor soudců, že to bylo protiprávně zavedeno, že to je prostě jednak nemorální a podobně, ale hlavně, že ty protiprávní kroky jsou tak průkazné, že to je neplatné od samého počátku, tak samozřejmě znamená, voda se vrací do rukou měst a obcí. O to větší ta váha té žaloby samozřejmě dneska roste a v okamžiku, kdy se vrátí jedna vodárna, tak samozřejmě to funguje jako dominový efekt. Všichni ví, že to jde. Jenom je otázka toho vstoupit do toho právního aktu a ten právní akt už jednou někdo vybojoval. Takže odpověď na vaši otázku. I u nás je to v počátku. Podařilo se to zastavit v roce 2006-2007. Na tom mám dost nemalý podíl, ale to je první část bitvy. Druhá část bitvy, a ta je zásadnější, je odinstalovat tyhle soukromé penězovody do zahraničí, které prosím vás byly nainstalované díky hlouposti a někdy i záměru politiků, kteří prostě šli do něčeho, co bylo evidentní od počátku, že je pro lidi i pro města nevýhodné. A teď jsme na stavu, kdy se velmi blížíme tomu rozhodnutí, že to je špatně. Ne, že to už víme, že to je špatně, ale že to jde odinstalovat. Takže odpověď na to, jsme na dobré cestě. Druhá věc, ve Francii toto začalo v roce 2009, v Německu toto začalo v roce 2010, takže nejsme, a Francouzi na to čekali 25 let, my na to čekáme teprve 5 let, jo, když to vemu proti něm. Takže jsme chytřejší než ti Francouzi. Tak to jsou dobré zprávy, no. To se velice dobře poslouchá. Ale pojďme k dalším. Zajímalo by mě, a myslím si, že i naše posluchače, dokázal byste vyčíslit finančně, kolik nám vlastně odebírají tito naši zahraniční správci naší vody a kolik vlastně těch peněz zůstává tady u nás? Dívejte se, celý vodárenský biznis v rámci celé České republiky je nějakých 35 miliard ročně. Obrat. Ano. Samozřejmě to není zisk. Ty firmy, které na tom vydělávají, jsou podle toho poměru, který jsem říkal, 60-40%, tak samozřejmě vydělávají i městské vodárny, ale ty si ziskové marže minimalizují, protože chcou především investovat. A soukromé firmy se snaží udělat, co se dá, je to jejich logická priorita. A ten objem peněz v ziscích, které odtékají z České republice, tak v roce 2014 přepočtený na zahraniční firmy byl nějakých 1,5 miliardy. Jenom v ziscích. Odhaduje se, že další 3 miliardy, možná i 3,5 miliardy peněz odtéká přes servisní firmy různýma, řekl bych, poradenstvím, nákladovými věcmi, které samozřejmě nikdo není schopen řádově číslit, takže když by tyhle čísla byly pravdivé, tak je to 5 miliard ročně. 5 miliard je hodnota nové čistírny odpadních vod pro Prahu. Ročně. Takže 5 miliard ročně končí venku. Ano. Takže to jsou tam vlastně lidé směřují svoje peníze, když posílají složenku. Oni zaplatí ve vodném stočném a samozřejmě část zaplatí ty firmy nákladově tím, že si objednají nějaké servisní služby, nějaké poradenství, nějaké... Takže neustále spousta prostředníků. Tak, ano. Logika je jasná. Prosím vás, když mám přímý vztah mezi lidi a vodou nikdo není, tak ta vodárna, která je uprostřed, ta městská, ty peníze, které vyinkasuje, vrazí do trubek. Když mezi lidi a vodu postavím zahraniční subjekt, jakýkoliv, nebo to může být i český subjekt, který je na Seychelech a jeho prioritou je vyinkasovat zisk, tak prostě on si to od těch lidí dostane ty peníze, on ovládá veškeré peněžní toky a peníze skončí ve velké míře, ne všechny, ale ve velké míře v zahraničí. A ti lidé, kteří jsou 2 regiony, platí stejnou cenu vody a rozdíl je obrovský, protože ti lidi, kteří zaplatili té městské vodárně, si obnovili trubky. Kdežto ti lidi, kteří jsou v té soukromé sféře, zaplatili někomu jachtu. Takže vlastně to je i odpověď na otázku, proč se zdražuje voda. Neustále, proč to zvyšují? Pozor, zdražování vody je politicky velmi ožehavé téma, ale musíme si uvědomit to, co jsem tady už naznačil. To je spojená nádoba. Kvalita trubek souvisí s objemem investic. Objem investic souvisí s objemem vybraných peněz a vybrané peníze souvisí s tím, kdo ty peníze zpátky do tohoto koloběhu vrátí. Pokud funguje tento koloběh, zdražím vodu, vyberu víc, zainvestuji víc do trubek, tak výhledově nemusím zdražovat. Pokud ten koloběh naruším a dám do toho tu soukromou prioritu, tak z toho se část těch peněz, zdraží se voda, ale část těch peněz oteče ven a ty trubky se neobnovujou.
A tady už máme ten problém, protože dnes to vypadá, že ty ceny máme přibližně stejné, nebo ty zahraniční firmy jsou o něco dražší, ale najednou je nedostatek na objem peněz na investice a musí se zdražit znovu. To je krásný příklad, je teďka Praha, která už od lidí 6 miliard vybrala a poslala do zahraničí. To jsou veškeré zisky, které Veolia vyinkasovala z vodného a stočného od doby, kdy to převzala. Lidé už to zaplatili, tu čovku, ale ty peníze skončily v těch jachtách. A teďka jim Praha řekla, nemáme na čovku, Evropská unie nám 6 miliard nedá, body by jim je dala, když už jednou rozdávají ty peníze, které od těch lidí vybírají, tak řekli, my vám toto financovat nebudeme. A oni teď řekli, my vám musíme zdražit vodu, protože prostě my potřebujeme tu čovku zaplatit. Takže ti lidi zaplatí znovu další 6 miliard ze zdražené vody postupně. Což kdyby lidé vůbec věděli, že takhle ti jejich politici pracují, tak asi na té radnici to nedopadne dobře. No to je to, když se poslouchá, tak si člověk říká, že to je podvod, nebo já bych řekl, bych to nazval určitým zradou, nekorektností, neférovostí vůči lidem. To přece musí ty politici nebo ty na těch úřadech by to měli vědět. No, já si myslím, že na úřadech to ví, já si myslím, že dokonce už to ví i politici. Dokonce vím, že Praha má zpracované 3 analýzy od právníků, které hodnotili smlouvu o uzavření platnost uzavření smlouvy a zjistili, že jsou v rozporu se zákonem a že ta smlouva je v podstatě od prvopočátku neplatná, ale na rovinu trošku mě děsí impotence v akci. Jo, když mám právní rozbory, že smlouva je absolutně neplatná od samého počátku a vím, že ten subjekt, který na ní funguje, z toho vyinkasoval 6 miliard a já ty 6 miliard chci po těch občanech, tak samozřejmě první věc je, že chci neoprávněné obohacení zpět, vypovím to, nebo ukončím ten právní stav, který nenastal a snažím se převzít samozřejmě ten podíl těch zdrojů zpět do vlastních rukou. Samozřejmě tady je vztah, který si ti politici, je otázka, co zatím je. Jo? Jestli ti politici náhodou, nebo některé ty strany náhodou z tohoto částečně nežijí, jo? O čem se nemluví, ale když se podíváte na kauzu Gorila na Slovensku, tak zjistíte, že to může vypadat nemilých stejně u nás. Že se privatizuje, v úvozovkách privatizuje, ale ono to je systém, kdy se nachází forma, jakou formou zainteresovat politické strany na to, aby se touto formou privatizovalo. Na úkor občanů. Tak to je děsivé. Dneska je rozšířený. Vy jste na to sice už odpověděl, samozřejmě, ale myslím, že by to bylo dobré zdůraznit ještě jednou, protože neustále si lidé myslí, že ta situace je jako, že se to nedá uhájit u těch soudů, že nakonec oni mají lepší advokáty, že to je neprůstřelné. A já bych chtěl slyšet od vás, jestli máte osobní zkušenosti s tím, že ty soudy, řekl se na začátku, že naznačil, že jo, ale že se to vyhrálo, že nějaký kraj opravdu šel do střetu, šel do soudu, trvalo to nějakých pár let a nakonec to mají ve svých rukou a dopadlo to dobře. Jaký příklad? Příklad můžu dát 3 příklady, ale začnu tím úplně nejzásadnějším. V roce 2006 se pokusili zprivatizovat formou, která byla evidentně nevýhodná, vodovody kanalizace Pardubice. Na té valné hromadě jsem byl, valná hromada rozhodla, že ne, a potom pokoutným způsobem se pokusili přesvědčit představenstvo, změnit rozhodnutí, že se to zprivatizovalo. Já jsem na to podal sám žaloby na neplatnost celého toho procesu a tu žaloby jsem vyhrál a tím se to zastavilo. Takže není to tak, že by soudy tady nebyly schopny rozhodovat správně nebo rychle. Prostě v roce 2007 byl rozsudek, že toto nikdy nenastalo. Tím pádem VAK zůstal v rukou měst a obcí, čerpá dotace, funguje. Dneska dokonce místo velkých měst financuje infrastrukturu malým obcím a je příkladným pro celou východočeskou vodárenskou soustavu. Druhý příklad je Zlín, kde toto nastalo v roce 2004, kde se ukázalo, že justice záleží u kterého soudu jste a že někde je justice, řekl bych, hodně bez zuba a někdy je, až bych řekl, hloupá. To je jemná definice. Bez zuba ve smyslu v tom, že do roku 2007, od roku 2004 se nenastalo žádné jednání. Po 15 letech máme 2krát rozsudek, že to je neplatné, ale ještě stále nemáme v ruce pravomocné rozhodnutí. Mám na své straně názor krajského soudu, který říká, máte pravdu, vrchního soudu, který říká, máte pravdu,
ústavního soudu, který říká, máte pravdu, a nejvyššího soudu, který říká, v této věci z tohoto pohledu a z tohoto pohledu ta paní není oblečená a ani svlečena. To znamená, máte a nemáte pravdu. Dostali jsme se do právních hrátek, kdy dokonce jsme zjistili, že nejvyšší soud nerespektuje rozhodnutí ústavního soudu, takže jsme podali znovu ústavní stížnost. Ale věřím tomu, že vzhledem k tomu, že ti soudci nižších soudů a důkazně jsme vlastně podpořili tu argumentaci, že správně rozhodovali. Přitom, když to k ním u nich skončí, tak rozhodnou ne, že rozhodnou stejně, ale rozhodnou ještě tvrději. A věřím tomu, že ústavní soud je schopen zajistit průchod práva v České republice, ať už na nejvyšším soudě sedí kdokoliv. Lidi se asi budou ptát na to, že tady to přece musí stát hodně peněz, to soudní vymáhání tady těch rozsudků. A to platí si ty města sami do toho jdou, nebo jim pomáhá stát, nebo jak to řeší tedy ty obce, malá obce? Upozorňuji na jednu věc. Žaloby, které byly podány na tyhle ty věci, z 90% podávala moje firma a já, protože města a obce na to neměly peníze. Některé města se ke mně přidala, ty větší, ti malí na to nemají opravdu peníze ani kapacitu. Ano. A teď nedávno jste v podstatě se zeptal, tak je zajímavé, že se to teď tak schází, že se mi někdo ptal, pane Novotný, já jsem se díval na ty vaše rozsudky, které máte na těch stránkách zveřejněné za symbolickou cenu. Já vás obdivuju, z čeho to prosím vás těch 15 let financujete. Já říkám, a myslíte si, že mi to dotuje stát, nebo mi to dotují politické strany, nebo oligarchové, nebo koncerny, nebo náháněči koncernů, nebo Evropská unie? A on se tak ten člověk jako bylo vidět, že se zamyslel a pak mi napsal k tomu komentář, takže to financujete celé vy. A říkám, jo. Já jsem ale nevěděl, že to budu financovat, prosím vás, 15 let. Já jsem si myslel, že za 3 roky není co řešit. Ta logika je jasná. Ano. Z druhé strany, když už jsem tak daleko, tak přece to nevzdám. A další věc, na mě vyzkoušeli tolik věcí, které opravdu hraničí s akčním filmem v Americe, s reálně zažitým v České republice, že o to víc mě to přesvědčilo, že toho nesmím nechat. Protože toto má za prvé smysl pro mě, jako já chci žít ve svobodné zemi, za druhé pro lidi a za třetí moje děcka tady žijou a vaše děcka tady taky žijou. Takže jestli v tomto vůbec svém životě mám něco financovat a má to mít smysl, tak než jezdí na dovolenou, tak radši zaplatím právníky. Kdybych věděl, kolik to bude stát, ať máte představu, měsíčně právník mě stojí 20 000. Financuji to 15 let, nikdy bych to nemohl financovat, kdybych neměl firmu, která předtím se věnovala akvizicím fúzím. A já díky tomu mám samozřejmě tu zkušenost s tím, o co se jedná a byl jsem schopen vyhodnotit, co to tady přichází. Ale samozřejmě nikdy bych to nebyl, kdybych neměl ty zdroje, které mám ze svého. Ale v dnešní době se už věnuju vodě na 120%. Nemám čas se věnovat něčemu jinému. A projekt Pravda o vodě, který jsem spustil, aby se to dostalo k lidem, aby se to dostalo k politikům a podobně, mě totiž pracovně absolutně pohltil. To znamená, to si dokážu představit. A nejenom pohltil, on samozřejmě pohltil i ty finance, ale z druhé strany teď už je to tak, že jsem dal i možnost lidem, ať se přispějou, ať se podívají na to, co dělám, ať se k tomu přidají, nebo jdou svojí podobnou cestou, anebo se prostě spojíme, jdeme dohromady. A je to jedna z forem, kdy mi ti lidé touhletou formou pomáhají. Jenom krátce, poslal mi nedávno člověk Čech žijící v Dánsku, který sleduje stránky Pravda o vodě, to, co dělám, mi poslal 10 000 na právníky, jenom tak, prostě nějaký Čech v Dánsku. Já jsem říkal, a on mi na to říkal, prosím vás, znáte Biblii? Já neznám, nejsem odborník na Biblii, tak mi tam poslal takový krásný citát z Bible, že ten, kdo pracuje, by měl být za to oceněn. On říkal, vy opravdu pracujete, jeden z mála jako v České republice, takže na rovinu to mě fakt jako lidsky mě to potěšilo. Tak. Jo, tyhle zpětné vazby jsou samozřejmě příjemné a jsou důležité, takže samozřejmě i z mé strany je to výzva k vám, posluchačům, abyste si udělali čas, podívali se na Pravdu o vodě, na stránky Pravdy o vodě, kde samozřejmě se můžete zapojit do tohoto projektu, můžete se samozřejmě pana Novotného na spoustu věcí zeptat a můžete i přispět tomuto projektu, který, jak já pevně věřím i za sebe, že je velice důležitý, protože my jsme opravdu zvyklí jenom otáčet těmi kohoutky, napustit si kdykoliv, co potřebujeme a kolik potřebujeme a pak na konci měsíce zaplatit nějakou sumu.
kterou sice nějak komentujeme, možná si ani nevšímáme, kolik platíme, možná už ani nevíme, jak nám to zdražují, možná si nepamatujeme, že ta voda byla minulý a předminulý rok ještě trošku jinak, ale dneska prostě těch plateb je tolik, že to nesledujeme, ale myslím, že právě tohle je ten moment, kdy bychom měli všichni začít a vzájemně to začít prožívat daleko, skoro bych řekl, akčněji a pustit se do toho. Všem vám znovu připomínám, že můžete volat, ale i psát, takže psát na studio Praha, slobodnývysílač.sk. Já tady mám před sebou e-maily, které můžete samozřejmě tím způsobem psát otázky a tím druhým rychlejším způsobem nám můžete zavolat na telefonní číslo 604 109 330. A můžete se ptát na jakoukoliv otázku týkající se vody, která vás zajímá. Mám tady před sebou pana Novotného a mám tady i pana Milana Hemzala z Brna. My jsme tady mluvili o těch zkušenostech lidí, kteří se do toho projektu zapojili, které taky trápí voda a to tady právě máme i pana Hemzala z Brna. Já ho ještě jednou srdečně zdravím. Dobrý den, nebo dobrý večer. A mě by zajímalo, pane Hemzale, jak jste se k tomu dostal vy? Já jsem se k tomu dostal ve dvou rovinách. Jednak jako normální občan a spotřebitel vody, tedy ten, který otáčí tím kohoutkem. Ale při tom otáčení kohoutkem jsem také přemýšlel a stále víc, proč to otáčení kohoutkem stojí stále víc peněz. A dostal jsem se k tomu v té druhé rovině jako předseda Krajské rady seniorů, kdy za námi chodí seniori, těch je v Jihomoravském kraji kolem 180 000. To je velký počet. To je hodně a bude jich čím dál tím víc. A svěřují se nám se svými starostmi a problémy. A naše poslání, práce a povinnost je vyslechnout, ale hlavně jim pomoct. Protože jejich problémy jsou i naše problémy a ti seniori nejsou jenom seniori sami pro sebe, ale oni mají děti, vnuky, čili oni jsou obrazem naší společnosti. A protože jsou nejzranitelnější, tak jejich problémy se projeví jako první, ale dopadnou v endefektu i na ty ostatní. Jedním z problémů a ze stížností, se kterou k nám chodili seniori, byly stále rostoucí ceny vody. A seniori se ptali, tak jako jsem se ptal i já, proč ta voda je stále dražší a dražší. Víte, seniori si pamatují, že kubík stál 80 haléřů. To je pravda. Když beru, že 10 dnešních českých korun je 1 koruna československá, tak by ta voda, dejme tomu, měla stát 10 korun. Nikdo by nenadával, kdyby stála 20 korun, i 30 korun bychom zkousli, ale 75, aby voda stála 100krát víc, pro boha, co se stalo? Co pak kolem Brna máme poušť? Co pak nám vyschly studny? To přece není normální. Takže jsme se začali zajímat o to, kde je ta podstata toho problému a proč je ta voda čím dál tím dražší. A proč se ten kolotoč stále roztáčí? Protože dnes už máme neoficiální informace, že v příštím roce bude v Brně stát kubík vody o 3 koruny víc a v roce 2018 bude stát o 2 koruny víc. A my se ptáme, proč. Ptám se, komu tady patří voda v Brně? Je to Veolia nebo jiná firma? Ne, je to v Brně je takový systém, že je zde akciová společnost, To je česká nebo zahraniční? Takhle, v té akciové společnosti má 51%, čili většinovým vlastníkem je město Brno a menšinovým společníkem 640% je francouzská společnost Suez Environnement, SAS. A ty 2%, co tam chybí? Ty 2% to jsou drobní akcionáři. Jo. To jsou prostě Vlastně lidé, kteří si za, já nevím, nějakých 1200 korun koupili po jedné akci, koupili svůj určitý podíl a tím získali právo být zvaní na valné hromady a účastnit se tady těchto záležitostí. No, jde o to, že v Brně dochází k tomu,
že každým rokem je podle nás v důsledku zbytečně vysoko stanovené ceny vody, generuje se zisk zhruba 100 milionů korun. A ten zisk prostě se potom rozpouští do dividend a odchází a z toho zhruba polovina odchází do Francie. My bychom brali, kdyby ten zisk zůstával tady, tak jak předtím říkal pan Novotný, kdyby se dával do trubek tak, abychom obnovovali infrastrukturu, aby se snižovaly ztráty vody po cestě, protože byly doby, kdy ty ztráty byly skutečně velké, teď už je ta situace o hodně lepší, ale proto, abychom věděli, že je nějaký posun v tom, že naše infrastruktura je v pořádku a je zdravá. Že ty trubky nejsou litinové, které se rozsypou sami o sobě, ale že ty trubky jsou buď to z umělé hmoty, nebo prostě z takových materiálů, které vydrží a plní svoji funkci. To by šlo a s tím bychom souhlasili a to bychom chápali, kdyby se to týkalo toho podílu, který zůstává zde. Co nás ovšem znepokojuje, je část dividend, která odchází do Francie. A my se ptáme, proč? My přece v Paříži žádné trubky nemáme. Proč tam teda odchází peníze? My chápeme, že někdo někdy tu vodu prodal z poloviny, že byl nějaký takový systém. A my to, že to chápeme, neznamená, že se s tím chceme smiřovat. Ale chceme, aby se tato situace řešila, aby se pojmenovala, kdo co zavinil a hlavně, abychom nasedli do vlaku, který tu situaci napraví. Zeptám se, vy jste se snažili už vyvinout nějakou už právní nebo aspoň diskuzi tady s úřadem, nějakou debatu, aby vám vyšli vstříc. Vy už jste ve fázi třeba soudního jednání nebo poradenství s advokáty, nějaké žaloby? No, my jsme ještě tak daleko, do žalob jsme ještě nedošli. Ano. A já bych si přál, abychom do nich ani nedošli. Já bych si přál, abychom všichni, protože my všichni tady žijeme v Brně, všichni jsme obyvatele jednoho města, abychom všichni dali hlavy dohromady a zjistili, že nejrozumnější, nejlevnější a nejefektivnější je, když se domluvíme. Zeptám se, na kolik let tady máte ještě smlouvu, víte to? Tady je problém jeden v tom, že teď byl uzavřený dodatek číslo 3 akcionářské smlouvy, který má platit do roku 2025. A ten dodatek, obsah toho dodatku nás velice znepokojuje. Já nechci mluvit o detailech zatím, protože ta věc je v jednání a protože je tak hluboce utajovaná, že když jsme ty informace žádali, tak nám odpověděli, že nám je nemůžou podat, ano. Ačkoliv jsou povinni se řídit zákonem o svobodném přístupu k informacím. Takže magistrát nám místo toho, aby nám dal text toho dodatku, tak nám dal poškrkaný papír, jako když si děti hrají s černou fixkou, ze kterého jsme nic nepoznali a dokonce tam vyškrkali i datum. I datum je tajné. Přísně tajné. Tak, datum je přísně tajné. Takže možná tam zbyla jenom vaše adresa. No v podstatě, kdybych to takhle vzal, tak máte pravdu. My jsme se s tím samozřejmě nesmířili. Podali jsme stížnost a odvolání na nadřízený orgán, na krajský úřad. Krajský úřad rozhodl správně a moudře, že máme pravdu a že na ty informace právo máme. A nakonec po 3. kole jsme nějaké informace obdrželi. Jenomže ti právníci si z toho nevzali žádné ponaučení. A ten případ se opakoval 3krát jako přes kopírák a jsem přesvědčený, že kdybych to chtěl po 10., takže zase bude následovat tady tohle kolečko. A toho právníka jste si najímali vy?
Nebo ty právníky, co jste si najímali vy, kteří vás zastupují? Ne, to jsou právníci. My to zatím děláme s našimi právníky, v podstatě řekl bych na přístupu dobrovolném a amatérském, ale já mluvím o právnicích magistrátů, kteří tady tyhle informace nám odmítali podat a nerespektovali stanovisko krajského úřadu, jehož právníci rozhodli správně, moudře a podle práva. Pane Novotný, to je ukázkový případ. Tak povězte teď, co byste doporučil a zhodnoťte to. Já tady ještě jednu věc upřesním, protože vy jste položil špatnou otázku a vy jste trošku špatně odpověděl, protože vy jste se zeptal, kdo má tu vodu a vy jste řekl, vodu mají. A já jsem na začátku řekl, že to je obrovský omyl a teď na to rovnou upozorním, protože to je přesně situace, kdy je třeba na to upozornit. Voda není ani koncernu, ani města, voda je státu. V Brně je to tak, že je firma, která vlastní infrastrukturu, to je město v tomto případě, a firma, která je akciová společnost, která provozuje tu infrastrukturu a dodává tu vodu. A to je ta akciová společnost, o které mluvil pan Hemzal. A tam je podíl přes 50% město a 46% francouzský koncern. To znamená, je to detail, ale podstatný detail, je to firma, která v podstatě jenom je servisní firma, která dodává tu vodu a odvádí tu vodu. Takže je tady opět to řešení, o kterém jsem tady na začátku mluvil. Jinak, pan Hemzal krásně popsal neuvěřitelné obstrukce, které ukazují, že něco není v pořádku, protože v okamžiku, kdy město uzavře smlouvu a odmítají vydat, tak a je to veřejná záležitost, která se týká prostě tady celého velkého města a mnoha občanů, tak buď uzavřeli něco, co je špatně a ví to, anebo mají co tajit. Jo? A druhá věc je, která z toho plyne i z toho závěru, logické. V okamžiku, kdy v té vodárenské společnosti jsou jenom města a obce, tak vůbec nemusíte řešit žádné priority soukromých firm. Není snadší, než řešit nějaké složité regulační věci a právníky na smlouvy, vůbec do toho nikoho z těch soukromníků nepouštět. A vracíme se k těm prioritám. Priorita měst je co? Obnova trubek, rozumná cena vody, čistá voda. Priorita koncernu je co? Vydělat co nejvíc peněz na biznisu, který dělám. A jsme zpátky u té první věci, které jsem mluvil a o které mluvil pan Hemzal. Nás velmi trápí, proč roste cena vody tak, jak roste a kam poroste a kdo a z čeho se budou financovat obnovy těch trubek, když skoro polovina peněz, které se od nás vybere a vygeneruje se v zisku, skončí ve Francii a my ve Francii žádné trubky nemáme. Za tohle to je geniálně pojmenované, jo? Tohle je přesně ono. A já na tom chci vysvětlit ještě jednu věc, tady jste mi krásně přihráli oba. Prosím vás, je asi každému z posluchačů jasné, že bez studny vodu neprodáte. Pokud už vykopete studnu, tak ta je nejdražší. Tak byste asi nejvíc měl vydělávat. Ale asi těžko byste vykopal studnu a pak si k tomu postavil nějakého livrejovaného Frantíka, aby vám z té studny vaší prodával vodu. A jestliže to chápeme jako lidi, tak mi neříkejte, že to nechápou ti politici. Pokud ne, tak tam nemají co dělat. Je to velice hezký příklad a souhlasím s vámi, protože já jsem si zrovna tady při tom povídání uvědomil, že vlastně sedíte ve vaně, sprchujete se a mezi mojí sprchou a tou studnou je penězovod. Je penězovod, nebo ten livrej, a já vlastně na konci měsíce tomu livrovi zaplatím na to, že to jde z české studny, z naší české země, ke mně domů a on ty peníze nedá ani do těch trubek a on je odveze ven. A já se potom můžu divit, že na konci měsíce se mi zdraží voda, nebo na konci dalšího období, většinou to vždycky dělají každoročně, že zvyšují cenu. A tohle je věc, kterou bychom měli všichni nějakým způsobem začít vnímat vážněji. A postupně, jako tady pan Hemzal, a samozřejmě jako pan Novotný, začít pátrat na našich obcích, na našich místech, kde bydlíme, komu vlastně platíme. Protože v tu chvíli možná to bude další téma pro vaše zastupitelstvo, pro vašeho starostu, abyste začali s společnými silami tyto smlouvy rušit, vypovědět, zastavit, jak jsme se o tom bavili ještě před vysíláním,
o těch smlouvách. Řekněte to ještě spíš za vás. Takže ty vypověditelné, nevypověditelné, ty co se, jak postupovat? Ten postup je celkem správně od vás načrtnutý. Samozřejmě nejdřív zjistit stav. Kdo prodává vodu, ano. Co je uzavřena za smlouva, kdo financuje objem investic, kdo inkasuje zisky. Kde ty zisky končí. Tyto informace, zeptám se, opravdu nám je mají na úřadě poskytnout? Ano. Máme jít na úřad nebo na vodárnu? Ten, kdo vlastní infrastrukturu a je zjednodušeně řeknu, když půjdete na úřad, na město, tak dostanete odpověď vždycky, protože když to město vlastní vodárenskou společnost, tak má informace z té vodárenské společnosti. A když se obrádíte na městskou vodárenskou společnost, která vlastní trubky a současně má smlouvu s koncernem, tak ona vám je musí taky vydat, to je ze zákona. Prostě je to městská společnost, je to, jak kdyby to bylo město. Takže město vám nějakou formou přes zastupitele se dostal k informacím, přes výroční zprávy, konec konců právě na projekt Pravda o vodě na stránkách pravdaovodě.cz vodárny. Je 25 vodáren a k tomu jsou tam dokumenty. Jsou tam přehledy zisku, přehledu vývoje vodného stočného a dokumenty, kde se dočtete, kdo to vlastní, kdo vlastní tu vodárnu, jaké smlouvy má uzavřené, za jakých podmínek pronajímá. Všechny informace o 25 největších vodárnách tam jsou. Bude se to rozšiřovat postupně a právě ve spolupráci s lidmi z regionu, kde někdo něco chce, tak doplňujeme. Brno tam je třeba jako příklad, nebo Praha tam je. A tohle je základ. Nejdřív vědět, jaký je stav. A pak se začít ptát na nejzákladnější otázku, kterou si plaťte si ve všech, vždycky položte. Proč? Udělal bych to já sám? Je to pro mě výhodné, když bych to dělal? A když zjistíte, že nám to nemůžete najít odpověď, nebo vám na to někdo neodpovídá, tak už rovnou víte, že tam je lumpárna. Jo? A když prosím vás, v každém zastupitelstvu najdete rozumné lidi. Vždycky najdete v každé skupině lidí, najdete darebáka nebo darebáky, to jsou tak 3% lidí. Najdete velmi aktivní lidi, kteří jdou po nějakém cínu, taky 3%. A ten zbytek jsou lidi, kteří jsou slušní, ale neznají tu problematiku, takže oni neví, ke komu se přiklonit. A pokud neexistuje veřejné mínění, které říká, nemocnice neprivatizujte, vodu prosím vás držte v rukou měst a obcí, jinak nám ji budou prostě prodávat v petkových láhvích a budeme rádi, že si pustíme sprchu jednou za týden. Tak pokud nebude existovat prostě veřejné mínění, tak těch 94% lidí vlastně lavíruje a neví, kterou z těch dvou skupin si má vybrat. Takže podpořte ty rozumné politiky. Tím, že budete vědět a odpovíte si na otázky, které jste. A teďka už věcně samozřejmě jsou města, které už ví proč, ví, že to je špatně a teď zjišťují, jaký je stav. A tam jsou dvě možnosti. Buď ty smlouvy byly uzavřeny protiprávně, viz situace Praha a podobně, to znamená, nechali si udělat rozbor, zjistili, jaký je stav a teďka musí hledat cestu právní, jak je ukončit, nebo zrušit, protože oni nikdy nebyli uzavřeny, nebo jak z nich vystoupit, jak kdyby, a převzít tu vodu zpět, nebo podíly zpět a podobně. A nebo, když už teda zjistí, že právní cestou, jako to bylo relativně čistou, sice nesmyslně ekonomicky, ale právně čistě, tak prostě vím, že mi končí smlouva 2017 a mám 3 roky na to připravit vlastní provozní společnost. A smlouvu s koncernem prostě neuzavřu znovu. Vím, že mě to stálo 30%, 20% ročně z celých tržeb nebo ze zisku, takže vám to nedám. Už vám to nedám, nechám to do těch našich trubek. To je druhá varianta. A třetí varianta, to je příklad Berlína, kde to bylo taky v rukou Francouzů, z části Veolie to tam vlastnila, z části RWE. A tam opravdu si to lidi vyřvali a politici věděli, proč kvůli toho, protože věděli, že to sice za drahé peníze odkoupí zpět, město to odkoupilo zpátky, zrušila se ta privatizace, město to odkoupilo za opravdu veliké peníze od Veolie a od RWE, ale zjistili, že se jim to pořád vyplatí, protože nedostanou za 10 let nebo za 20 let vybydlené trubky. Jo, že jim nezůstanou. Že ty peníze, které teď do toho jednorázově musí vrazit, hold vrazí, někdo to špatně prodal, je to odpovědnost těch lidí, kteří to prodali, ale už to nenechali prostě dál v režimu, který byl prostě pro to město a pro ty občany nevýhodný. Jo? Takže toto je ta nejhorší varianta, že se budou muset odkupovat zpět akcie některých vodáren, které jsou celé v rukou, což třeba je situace Severní Moravy.
Severomoravské vodovody a kanalizace. Jsou úplně prodané. Které jsou prodané úplně včetně trubek. Včetně trubek. A vědějí to vůbec? Já jsem byl teďka na jednom semináři, který dělali vedení severomoravských vodovodů pro starosty. Takže Severní Morava, to znamená Ostravsko? Jenom Ostrava je samostatně, ta je v podobném režimu jako tady Brno, ano. Ale Opava, Jičín, Havířov, Karviná, Frýdek, Místek, trubky jsou Španělů a polovinu vlastní Španělé, polovinu vlastní Japonci, prosím vás. Takže ještě takhle, takže ještě dva se o to dělí. No, oni mají 100% a si to rozdělí půl na půl. To znamená, oni když zaplatí, když mají třeba ziskovou marži 35-40%, tak z každé stovky 40 korun odejde 20 korun do Španělska, jak jste říkal, že sedíte v té vaně a vidíte, tak já už vidím, jak těch mojich 20 kaček teče do Japonska a těch 20 kaček teče do toho a 60% skončí v tom Ezemvaku. A je tady ta situace třeba na té Severní Moravě vůbec řešitelná? No to je to, co jsem vám říkal, že je řešitelné jako bohužel už jako jedině Berlín, jo? Že tam by to bylo samozřejmě otázka rozhodnutí státu, že to je strategická surovina, protože si zase musíme uvědomit jednu věc. Kdo přesvědčí ten koncern, že když mu přijde vynikající nabídka od nějakých arabských vlastníků nebo čínských vlastníků, že nemá ty akcie prodávat? To je pravda. Ten stát nemá žádné záklopky. Ten kraj nemá žádné záklopky. Jak tohle mohli lidi dopustit? Lidi to nevlastnili, vlastnili to politici. Politici. No tak myslím i jako, že to jsou lidi, ale v tuto chvíli mi to připadá opravdu velice, velice špatné. Prosím vás, tady se musím trošku zastat politiku. 90. léta, privatizace, přechod státního vlastnictví, nebo obce to dostali. Neměli v tu chvíli ještě tu zkušenost, kterou mají dnes, že prostě soukromník přichází a jde jenom vydělat. Nedělejme z těch lidí jenom darebáky. Mezi nimi bylo určitě řada skorumpovaných, hlavně v okamžiku, kdy se města domluvili, že nebudou prodávat. Tak přišli 3-4 najednou, na další jednání už nepřišli a prodali. A prodali a zjistil jste, že on jezdí v džípu. Jo? V době, kdy ještě tady jezdili Fordy, tam byl maximum, tak ten chlap už jezdil v džípu. On byl natolik hloupý, že si ho ti lidi dokonce pamatujou doteď. Jo? Ale takže to bylo evidentní, že ten člověk prostě spustil dominový efekt. Protože jak už prodal ten jeden velký, tak se leknou ti malí a řeknou, no ale tak jak už to ztrácíme tu sílu, tak prostě přicházíme o to. Ale z druhé strany je mezi nimi spoustu slušných lidí, kteří se snažili to bránit dlouho. Problém je v tom, že oni jak ztratili vlastně jakýkoliv vliv na tu akciovou společnost, na tu vodárnu, tak prostě oni nemají, nejenom, že nemají žádné právo chtít nějaké informace, oni to, co jim řeknou, tak to je prostě. Já toho, čeho jsem se teď účastnil, mi to připadalo prostě prodejní akci šmejdu. Tam chybělo mu na konci to, že někdo přijde, donese dečky, řekne, tu máte deku za 6 000, ona vám bude hřát nohy i v té největší zimě. Jo? Začalo to kafičkem, zákusečkem, chlebičkem, končilo to, vemte si chlebičky. To, že se ze společnosti vyvedlo 5 miliard minulý rok, tam ani slovo. Ani slovo. Jak vám vycházejí vstříc třeba politici? To, že ta problematika samozřejmě zaslechli vás lidé v Českém rozhlase, čtou o vás občas někde v novinách. Vychází vám v politici tomuto vstříc a je ve výhledu nějaká zásadní třeba změna v zákonu, která by se vztahovala právě ke spravování vody v Čechách? Otázka velmi správná. Já jsem inicioval v podstatě tvorbu veřejného mínění přes projekt Pravda o vodě, který mimo jiné oslovil formou výzvu vládě a politikům veškeré politické strany účastnice, které jsou v Poslanecké sněmovně. A udělal jsem to tak, že jsem vzal 15 lidí z celé České republiky, politiků napříč politickým spektrem, napříč různých krajů a regionů, se kterými jsme ty vodárny bránili a většinou ubránili. A napsali jsme Bohuslavu Sobotkovi, ale i všem ostatním šéfům politických stran a plus institucionálně vysoko postaveným politikům, je tady takový problém, je to tolik a tolik peněz, je postaven na tom a tomu a tady je řešení. Potřebujeme od vás pomoc, protože my tady dole prostě bez legislativní úpravy a bez podpory politiků taháme tu kočku za ocas a ona je pořád těžká a silná. Jako jo. A reagují vám? Reakce byla šílená. Odpověděl Bohuslav Sobotka a Andrej Babiš a KSČM, po oblám Vojtěch Filip. Všichni tři řekli, že máme pravdu, že tam je problém.
nějaký. Jenom ho pojmenovali. Ne, oni řekli, že tam je problém. Takže jenom problém. ODS si ten dokument ani nepřevzala. Dokonce. TOP 09, Úsvit a ostatní ani čárka. Úsvit se ozval teď, jo, takže můžu brát, že ano, že ten se taky ozval. A reakce byla taková, že my vymýšlíme regulaci. A prosím vás, vymýšlet regulaci proti koncernu, to je to, co jsem říkal. V okamžiku, kdy ho do toho nepustím, tak nemusím nic regulovat. Prostě reguluje si to potom priorita a priorita měst a obcí je jasně daná. Vemu peníze od lidí a vrazím je do trubek. Oni asi zapomněli na to Trumberka, ne? To se taky dalo regulovat. Přesně, ale u Trumberka to bylo přesně tak, že ta vláda a ten poslanec, neboli ten Krakonoš, přišel a řekl Trumberku a zrušil mu celou tu přehradu a celý ten systém, který měl vymýšlený na to překupování. Když to u nás tito politici zatím neví, s tím, že upozorňují na to, že ČSSD velmi dobře ví o té problematice, protože já jsem byl členem mezirezortní komise v roce 2003, kde se dělala analýza českého vodárenství. A já jsem tam byl jako hlídací pes, já jsem tam neměl právo o ničem rozhodovat, což koncerny nevěděli a pustili se do mě, že je soukromá firma, já mám nějaké zájmy a podobně. A zkoušeli, a já jsem řekl, dívejte, já tam být nemusím, já tam chodím jenom to, aby byly dotaženy ty věci, které jsou. Já tady z toho nemám ani korunu, že tu dělám toho hlídacího psa. Takže jsem se v podstatě usmíval, protože bylo vidět, že jsou nepříčetní z toho, že stát si snaží udělat analýzu toho, jak ten vodárenský trh trvá. To znamená, já jsem věděl, že jim nejde o ničem, než o manipulace s lidma. Jo? A ten stát už v roce 2003 věděl, kolik peněz produkuje to odvětví, kolik peněz se do něho zainvestovalo a kolik se musí zainvestovat dál. Jo? Takže já si myslím, že oni velmi dobře ví o tom problematice, ale nikomu se do toho nechce. A tady já říkám, že je třeba, aby se opravdu vytvořilo veřejné mínění, povědomí lidí, aby jsme věděli, že pokud dneska nebudeme s tou vodou něco dělat a nebudeme tlačit na ty politiky a nepodpoříme ty, kteří tu změnu a úpravy chcou, tak se nedoplatíme. A naši děcka se taky nedoplatí. To je jedna věc, anebo budeme jak v Dejvicích, teď to řeknu úplně napřímo, pít sračky. Takže si musíme vybrat a myslím si, že jsme natolik dostatečně inteligentní národ, že u sebe můžeme držet nejenom při hokeji, ale i v tomhletom a každý nějakou kouskem pomoct tím, že si zjistím, jaký je stav a pak se začnu přes mail, nemusím nikde chodit ptát, proč. Pane Hemzale, zeptám se ještě vás. Vy jste řekl, že vás je kolem 150 000 nebo 180 000? 180 000 zhruba podle toho, od jakého věku počítáte seniora. Že někdo je senior v 80 a někdo není senior v 90. Určitě, ano. Jenom mě spíš zajímá. Myslíte, že by tento počet lidí by opravdu byl schopen, teď si jenom tak hypoteticky vymyslím, podepsat petici, že jsou proti tomuto spravování vody a že by chtěli, aby se to řešilo, podpořili by třeba nějakou výzvu větší, dokázali by vytvořit větší tlak na vládu. Protože samozřejmě je to o tom, aby lidi byli vidět, aby byli slyšet. Aby to nebyli jenom jednotlivci, odvážní jednotlivci nebo skupiny lidí, kteří se snaží s tím něco dělat. Určitě, že by byli. A my se snažíme lidi informovat a tak, aby skutečně tady tuto svoji občanskou funkci plnili. Protože lidi si musí uvědomit, že to dělají nejen pro sebe. Víte, my jako seniori, pár let ještě a budeme mít trošku jiné starosti, ale fakt je to, že ta země nepatří nám, my ji jenom spravujeme a že máme potomky a že vůči nim máme svoji odpovědnost. A že ti potomci se nás budou ptát jednou, co jsme udělali. A my bychom měli být v pozici, abychom jim mohli bez studu a bez uzardění odpovědět, že jsme tuto zemi dobře spravovali. Tady myslíte o ty politici? No, ano, tak ještě dodejte, pane Novotný. Tady mám ještě mimo slovní komunikaci, protože nám zbývá málo času, my si hlídáme. Teď to bude rychle, protože samozřejmě navážu na to, my se s panem Hemzalem známe a já už jsem něco naznačil, že jsme otevřeli nějakou výzvu vládě a politikům. Ano.
Ta výzva vládě je otevřená. Ona to není tak, že 15 lidí napsalo a řeklo nic. Jsme udělali i ten krok B a dali jsme to na internetové stránky a nechceme žádnou petici, která je pasivní. Říkáme, lidi, přidejte se k nám. Tady máte text, který jsme napsali my. Buď si ho skopírujte, podepište si ho vlastním jménem a pošlite si ho na politika, kterému věříte, politické straně, které věříte. To je dobré. A někomu, koho volíte nebo s kým sympatizujete. Poprosili jsme ty lidi, ať to nedělají plošně, ať to neposílají prostě kde je, jaké je to, že nechceme zahltit politiky, protože já vím, že oni mají taky jiné starosti než vodu, jo? Ale opravdu těm, kterým věří a po nich ať chtějí, aby v tom začali dělat kroky, které my tady naznačujeme a my říkáme nejenom, že je problém, ale i kde je ho třeba řešit. A když jsme se začali na toto téma bavit, pane Zemzale, tak jsme vlastně věděli, že my jsme nevěděli, že je, já jsem věděl teda, že je angažovaný, protože jsem slyšel z otázek, že tomu rozumí, že je to selský rozum, který bohatě stačí, ale nevěděl jsem, že je nějaký předseda nějaké skupiny lidí, ale touhletou formou se dá oslovit mnoho lidí a zjistíte, že jednoduchým mailem dostanete velmi rychle ty politiky pod tlak. Politik pod tlakem, který se bojí, že nebude zvolen, politická strana pod tlakem, že se bojí, že nebude zvolena, velmi rychle začne řešit situaci víc OKD. Je to tak. A voda se nás týká všech, OKD se týká 20 000 lidí. Jo? Vážení posluchači, my se pomaličku chýlíme ke konci. Já bych ještě vyzval pana Novotného i pana Hemzala, co byste vzkázali posluchačům, protože já si velmi obdivuju vás oba. Jsem velmi rád, že tady žijete v této zemi a že vás v tuto chvíli, nebo vůbec, že vás považuji za takové bojovníky, za něco, co opravdu je pro nás životně důležité. A to je vlastně voda, která, když jednoho dne nebude v našich rukou, tak budeme pít kdo ví co a kdo ví za kolik. A co byste vzkázali našim lidem, kteří váhají a bojí se třeba, nebo by chtěli? Já bych vzkázal, aby se nebáli, aby se angažovali, aby se zajímali o věci kolem sebe. Ono to není nic namáhavého, ani není to nic nemožného. A když vezmeme takové ty všelijaké různé samoučelné volnočasové aktivity, vždyť toto je trénink paměti. Učit se něco nového. Toto je trénink paměti, na počítači napsat e-mail, někomu ho poslat, s někým telefonovat, prostě snažit se získávat argumenty. A to v podstatě lidi drží. A my máme zkušenosti ty, že kdo se zajímá o veřejné věci, tak ten v podstatě toho se stáří netýká. Ten se dožívá, toho musí přijet auto. Řekl se to moc hezky. Děkuju. No já k tomu můžu říct krásný příklad, opravdu se není čeho bát. Příklad z Náchodska, zavolá mi paní starostka malého města, že se u nich zbláznil starosta velkého města a že je rozhodnut se svým skoro majoritním podílem vodárnu zprivatizovat, jestli bych nepřijel a nepomohl tu vodárnu zachránit. Rok 2006. Já jsem řekl, prosím vás, v žádném případě nikam nepojedu. Na druhé straně bylo obrovské ticho. Jako teď? Ne, 2006. Obrovské ticho. Já jsem taky sticha. A říkám paní, vysvětlím vám proč. Já vám můžu dát argumenty, důkazy o tom, že vám lžou, o tom, že s váma manipulují a jaké to bude mít dopady. Ale ubránit vodu si musíte sami. Takže jestli něco chcete, tak přijďte za mnou, já vám to předám. Přijela paní, ve svých letech, taková drobná. Dodnes, když jsem ji viděl, tak jsem se styděl jako za tu moji první reakci. A ona řekla, vy jste měl pravdu. Protože když se postaví proti sobě dvě poradenské firmy, jedna, která říká ne, druhá ano, ale ti lidi neví, tak to nemůže fungovat. Takže já jsem pak začal tam jezdit, domluvili jsme se na spolupráci, ona zpracovala malé obce, vysvětlila a když přišlo lámání chleba a přijelo velké osazenstvo, které mělo přesvědčit ty starosty, tak v okamžiku, kdy začali říkat nepravdivé argumenty, ona byla schopná protiargumentace, starostové pochopili, že s nich chtěl někdo udělat voli, okamžitě se domluvili, že nic privatizovat se nebude, že to zůstane v rukou měst a obcí, žádné smlouvy se uzavírat nebudou. Ten pán tam tehdy utek od tamtud, který s těm přijel, mimo jiné už je, myslím, zavřený, jo, i když za něco jiného, a ubránil. Oni si tu vodárnu ubránili. Hodně jsem jim pomohl, to je pravda, a hodně si pomohli oni, protože byli aktivní. Jsou rozumní politici, pomožte jim, tím, že se budete zajímat, že budete volat. Pak to jde.
Takže jde to. Lidi, jde to, musíte tomu pomoct. Pokud to budete spoléhat na někoho, nikdo nám za nás tu práci neudělá. Ta voda je naše, my si ji musíme ubránit. Tečka. Já moc krát děkuji. Děkuji našim hostům, děkuji panu Novotnému, děkuji panu Hemzalovi, protože to mi vlilo a myslím, že nejenom něm, ale i všem vám nejenom čisté sklenky, naděje, že opravdu stojí za to, za některé věci nebo za mnoho věcí v této zemi, které jsou v nepořádku, tak stojí za ně bojovat, snažit se, usilovat. A vy všichni, kteří právě teď možná přicházíte k vašemu vodovodnímu kohoutku, abyste si dolili vodu, nebo abyste si udělali čaj a kafe, nebo se šli třeba vykoupat, přemýšlejte o tom, komu vlastně platíte. Protože tohleto se jednoho dne může obrátit proti nám.